A on tě vyfotil jenom. Co to je? Ne, to nechci videa. Ne, to nechci smět. Jenom na to, jenom na to. Já standardky máš. Jo. Ona je hrozná prostě. Kaž mi to. Co jsi řekla, Evo? I ti něco auto co udělal. Ty to budeš to před tvůj mobilem. Já to pak máš. Jo, ale máš to první hlavně. Jo. Mi to nevím, když někdo točí. Já to si nemáš co dělat. No, co udělat? No, nic. Poslouchat to. To je slyšet. Ty velmi přes zavřené dveře. Ej, už jste hrozný. Co? Jo. Ne, Evi, už fakt ne. Evi, už konec. Jo. Už konec. Myslím si, že ona to vypla. Já si myslím, že ne. Ne? Filipe! Už je všichni dotazy, ty už takový úplně debilní pohled a on ještě víc a ona coś tak... Že to četl všichni?